Maximálna spokojnosť, pretože sme vyhrali vybojovaný zápas, toto je zápas play-off. Potrebovali sme tento prvý krok spraviť a myslím si, že sa nám to podarilo úplne super. Po té první tři dny to bylo takové bojované, bylo to takový boj o střední pásmo, tak vás trenér dal dohromady s Finsterlem a s Baňkem a to se povedlo? To bylo vynutené střídanie, myslím si, že jsme hrali celkom dobré aj tu prvú tretinu, ako myslím si, že jsme mali viac hry, tam sa Indra Abdul zranil a bylo to nutené střídanie. Nakonec to perfektně sadlo, protože jsme dali 3 góly vlastně a to rozhodlo. Technika je taková trošku, dejme tomu, řekněme, trošku defenzivní, spíš defenzivní styl z těch předních manšaftů, když vezmu Fijek nebo i Hodonín po rubu. Jak se ti proti ním hraje jako individuálně? Je to náročné, cez nich mají prepracovaný celkom systém na úrovni a musíme čekat na jejich chyby a s protiútokou vyrážet a snažit se zakončovat, aby mali čo nejvíc roboty, aj gólmani, aj celá obrana jich. Ve středu vás čeká druhý zápas, velice důležitý, jako asi každý, ale tak tenhle bude stěžejní, protože v případě výhry už to bude vypadat jinak. Jak se nebudete připravovat, jak spíš ty se osobně těšíš do Brna? Jak se ti tam hraje? Tam sa hrá celkom dobrý hokej, myslím si, že sa nám tam v sezóne aj celkovo aj posledné sezóny darilo. A tam je menšie to ihrisko, sice nie je zase až o moc, ako máme my, takže my sa s tým dokážeme vysporiadať a myslím si, že tam budeme zase ako doma, príde veľa našich fanúšikov a si myslím, že to bude zase domáce prostredie naše. Kolik typuješ? Myslím si, čo sa zmestí, ako tam to bude ako vyloženie naše. Takže si jedeme pro vítězství. No, dúfajme.